Ahoj a vítejte u nového videa o fascinujících fenoménech teoretické fyziky. Dnes se podíváme na takzvané Hawkingovo záření, které vzniká díky hawkingovským částicím vyzařovaným černými děrami. Stephen Hawking v 70. letech přišel s revoluční myšlenkou, že černé díry nejsou zcela černé. Díky kvantovým efektům u horizontu událostí mohou tyto objekty emitovat částice, což vede k postupné ztrátě jejich hmotnosti. Tento jev je založený na kvantových fluktuacích vakua, kde spontánně vznikají páry částic a antičástic. V běžných podmínkách tyto páry rychle anihilují, ale poblíž horizontu událostí může dojít k situaci, kdy jedna částice padne do černé díry a druhá unikne do vesmíru jako Hawkingovo záření. Tímto procesem černá díra postupně ztrácí energii a může s časem kompletně vyhasnout. Hawkingovo záření tak propojuje kvantovou mechaniku s obecnou relativitou a je považováno za jeden z klíčových kroků k pochopení kvantové gravitace. Pokud vás toto téma zajímá, nezapomeňte dát like a odběr. Těším se na vás u dalšího videa.